Vítám vás u videa s farmerami. Tak dneska podle mých propočtů bude vyrobena první polévka a potom jsou tajemné chlívky, tak se potom podíváme. Nejdřív tady tohleto potřebujeme 260, jsme si včera ukazovali. A já mám nějaký, no, teď už 310. Jestli bych měl na dvě, tak to bude 520. Co to je zase s tou myší, no, nevím. Ne, kolik mám teď, 430. No a co teď? 522. To vezmu takhle rychle jenom. A to je 520. No 520. Tohle to nechám už na pěstování a nevím, kde budu. Tady jsou úplně ty samý. Nebo ne úplně ty samý, takže stružinu mám, teď ještě pětkrát kukačka. A takže kukačka, tady doufám, že nebude drahý, vidím, že to je drahý. To jako co má znamenat. Já mám na těch 20, takže si... Kolik vlastně, tady 70. 9 florinů za dokončení a tady a ještě 3 minuty, tak já se za 3 minuty vrátím, až to bude umletý. Polívka se dovařila, ale teďka jaký sloupec, no asi ten, když jsem si koupil tu kukačku, takže už v tomhle budu pokračovat. Tak, já myslím, že se to docela dobře dávám zatím. 4 odměny splněny. Dekorace je doma. Teďka mi chybí ještě chrpička. Tak. Tohle se klidně můžu dodat. Datle, jo. A polívku zase nemám. Ale je to jako dobrý postup takový dneska. A už 8 částí úkolů. Bývá mi 118 celkem. Ještě abych napsal na fóru. Takže teďka nevím, jak to vyjde tady s tímhletím. Ale podíváme se každopádně na nový úkol. Se týče těch nových zvířat, a kde to zase je? Tady, do sedla. Je to tady normálně, tohle máme už zvířata. Co tady je, co tady byly, tady taky. Ale pozor, tady dáváte bizony plus nový zvíře, poník. A to je celý úkol, jenom 3 části. Balíček normální je zase poník plus 30 podivných výběhů, já nekupuju. Normální podivný výběh se jmenuje New York.
Můžete získat bizonní ranč oranžový, žlutý bizonní ranč, výběh pro poníka. Což mi přijde jako nejlepší tady z tohohle. Je tady i morče. Takže kdo nemá, takže se to určitě hodí. Morčátko. Ale normálně vrátíme se k akci, tohle je prostě neuvěřitelný. No zítra se musím napěstovat nějak víc tohle. Se jenom myslím, že mám. Kouvíme si. Myslím tady, jestli... Tady. Tři polívky jako. Tři, čtyři, pět. Šest. No, tak to bude docela masakr tady to pěstovat. Ale jsem rád, že aspoň mám těch 8 částí zatím. Někdo psal na fóru, že se nějak někdo nějak rozjel, tak já jsem se teďka taky nějak rozjel. Když no, odpovídá to tomu, já si musím ještě tady, protože napadátka a mám už 9,5 mega. Takže zase do navštívit pana pana Řádka. Nebo jak se to řekne, jako pan Řádek, nebo navštívit tohle toho pána. Tak. A chodem tady 50 tisíc. Tak. My jsme se vlastně nepodívali na stonek, ten můžeme se vůbec tady a já jdu přes akci. Takže to bude lepší asi nějak. Kategorie zvířecí, velký lov kaštanů, řádek na magickém stonku. Bonus 46 500 bodů. Tropický bonus 130 500 bodů na Baharamu, více bezostvých stájí, stáj Pštros, no objev se zase, rychlejší produkce ve tvých chlévek, Pštros, pořád tady jenom Pštros, více bezostvých stájí, stáj Osel, bonus 15, trénování 2 hodiny, rychlejších osel, jo, takže osly nemám na ploše, ani pštrosy, ale ten stonek je jinak dobrý. Tak a už nevím, co k tomuhle videu zase, nevím. Je jediná informace, že tady zase postoupil Tassadar. Prdelka Anvi. Dobrý nějak pozadu pod holek. Tady je dobře, že tahle ta holka už nepostupuje jako tak často, protože teď to bude mít na dlouho psale. Jenom 95 milionů, to není nic. Jako v jejím slova smyslu to určitě není nic, ale pro mě to bude náročně, až budu. Nebo tady třeba Ivetka psala, že já budu rychlejš a ona, že má nějakých 40 milionů, nebo tak nějak. No se podívám do nějaký té zprávy, co mi od ní přišlo. Metka DD. Já 40. 40 mega. No. No a teď nevím. No. Takže asi nic. Je žádný post tady jako extra nevidím. Postavky má ještě dva levely kaulí na Sora, jenom jeden. Jenom teďka rychle na
slovku. Slovku má pořád jenom takovou prečínka. Jo, Myška 106. Dorinka ta už nehraje, viděl jsem, že nehraje. Dobře, 108 pořád už na věky. Tak. Zuzi nějak mi psala, nevím jestli hraje pravidelně každý den, ale asi ne, psala mi, že nestíhá. Tak a podle mě tohle by pro dnešek stačilo. Doufám, že jste si to dneska užili a já se s vámi loučím, tak ahoj.